Lásko, dneska přijdu trochu později. Šéf dirigent má narozeniny, takže po koncertě to jdeme oslavit. Znáš to, otrava, ale jít tam musím. A kde to slavíte? No, v klubu, jako obvykle. Jirásková volala, že vám to Brno v úterý odpadá. Jo, fajn. Danieli? Co kdybych se tam dneska za tebou zastavila? Kde? No, v klubu. Já jsem tady pořád sama. Nudila by ses. Jako vždycky. Bude to nudná pánská jízda. Ciao, ciao, good.
Kdo je to? Butik Vášeň. Haló? Prosím? Butik Vášeň. Nestyďte se. Haló? Pojď. Heleno, jak se máš? To už je ale let, co jsme se neviděli. Prosím tě, co ty tady děláš? No, já jsem měla tyhle věci vždycky ráda. Teď to víš. No a dneska je z toho docela slušný biznis. Jo. No to je skvělý, když se dneska člověk může realizovat v tom, co ho baví. No jo, kde pak za to táče, viď? Pojď. Já jsem přišla... Já vím úplně všecko. Daniel mi o tobě vždycky vypráví. Neříkej. No, akorát nechápu, proč si pro ty věci nepřijdeš sama, prosím tě. Ale musím uznat, že má vkus. Jo, ty si jdeš pro ten úžasný komplet. No, já nevím, já... Ty mu nechci zkazit radost překvapení, viď? No jo, ale tentokrát vybral něco neobvyklýho. Co říká? No koukni. To je co? Ukaž. No teda. Sekne ti to. To je přesně ono. Já vím. Červený a černý krajky už nestačí. Je potřeba kůže. Řetězy. Co je s tebou? Snad se za to nestydíš, nebuď jako malá. Po. Hele. Já se ti taky přiznám. Já už to mám. Taky někdy ráda trochu drsnější. Helenko, jsi to ty? Ano, to jsem já. Strašně pospíchám, připrav mi frak, prosím tě. Dneska hrajeme v tom přímém přenosu. Dneska je vůbec významný den. Thank you.
Měla pocit, že by mi chtěl ubližovat. Víte, on mě nikdy neuhodil ani v hádce. Naše manželství bylo opravdu těch 10 let harmonické. Ano, ano, i po této stránce. Ne. On po mně, paní doktorko, nic takového nechtěl. Cože? Ne. Já jsem neviděla důvod k takovým neobvyklým praktikám. Pane Bože. A není to nebezpečné, když se takhle odreagovává? Já jsem asi úplně pitomá. Paní doktorko, mě by bylo milejší, kdyby měl milenku. Ahoj. Ahoj. Helenko. Miláčku, ty ještě vaříš? Tak toho nech. Dneska máme náš velký den. Jaký velký den? No, před 10 lety si mi řekla to sladké ano. Ano. Našeho výročí zbývají téměř 2 měsíce. Jo. A není to jedno. Víš, už jsem se nemohl dočkat, tak jsem ti koupil dárek. Jo. A dlouho jsem váhal, zkoušel. Ale teď mám něco doopravdy pro tebe. Tak, podívej se. No, tak se podívej. To je co?
je. Děkuji. Vykoupej se a obleč si to. Pustím nějakou hudbu a uděláme si hezký večer. Ne, dneska to nejde. Já jsem slíbila Mileně, že jí navštíví. Já jí aspoň zatelefonuju. Co je? Chci tě v tom vidět. Helenko. Helenko, převlíkáš se? Už jsi připravená, miláčku? Krásný večer, to mohlo být.